Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze hry a ze série Savět Republic. A máme tady přelom léta, nebo máme tady léto, konec června roku 1982. Na kontě mám přes 70 milionů rublů a stále to poměrně rychle roste. Kde se teď nacházíme? Nyní se nacházíme v mé velké uhelné oblasti, kde mám velký uhelný důl, to je tady tohlensto, a velkou uhelnou výrobnu, to je tady tohlensto. Takže tady mám aktuálně 4000 tun uhlí, tady mám elektrárny, takže tady teď jenom úplně nevím, proč nejede, a předpokládám, že je to z toho důvodu, že stačí jedna, že ta druhá už je asi moc, nebo nevím, teď pracovníky má, uhlí má, stejně výkon na nule. Takže já se jenom kouknu, jestli tam nemám omylem někde něco rozpojeného. Vypadá, že ne, tady je to zapojené do sítě všechno, takže by tam problém být neměl. Každopádně nejspíš to asi bude kvůli tomu, že jedna elektrárna to utahne, i přesto, že to prodávám. Kouknu se, kolik prodávám, export, tak zkusíme přidat tady na maximum na 100%. Uvidíme, jestli teď už se rozběhne. Jo, teď už se trošku rozběhla, takže já měl vlastně, tady vidíme, někde hoří, já měl tu, tak to je v pohodě, já měl spotřebu daleko nižší, než kolik dokážu, než kolik vyrábím. Jo, vidíte, tahle jde skoro naplno, takže elektřinu tady prodávám za dolary. Možná ji potom natáhnu odsud i třeba do této oblasti, abych mohl zásobovat elektřinou zase další svoje části. Jinak opět, stejně jako v minulé epizodě, koukám, že budeme začínat tím, že tady budu rozmotávat vlaky. Nevím, jak to tady vymyslet lépe, aby se mi tu takhle nezasekával, aby mi to tu vlastně neblokoval. Napadá mi jediný, nedávat sem to návěstidlo prostě. Jo, tady nedat semka to návěstidlo. Nechat tohle z toho oranžový vlastně jako jednu velkou, jako jeden velký blok, jednu velkou zónu. V tu chvíli samozřejmě tady ty vlaky. No, mohlo by to fungovat, uvidíme. Zkusím to takhle, zkusím semka nedávat to návěstidlo, protože on pak právě zůstává stát tady k takhle a nemůže odjíždět. A nebo ještě druhá možnost, to by bylo dát semka vlastně spřažený návěstidla, dát tam tyhle, ty, co jsou teď nový, takže tam dát všude takhle naopak, ven tyhle spřažený, tady taky naopak, tak a semka vlastně dát takhle to obyčejné návěstidlo, takže on, když tady bude mít zelenou, tak odsud může věc. Když tady zelená nebude, tak věc nemůže. Jo, takže zkusím to udělat ještě takhle. Jestli tam nyní bude docházet k těm problémům nebo nebude, uvidíme. Každopádně tady k tohle to jede. Tak já věřím, že k těm problémům tam docházet nebude, že už se mi tam ty vlaky blokovat nebudou. Jo, je problém potom, že on opravdu musí vyklidit celý prostor. Tady zase tenhle ten, jak je tady s tímhle s tím spojený, tak uvidíme, teď přemýšlím, jestli semka vůbec dávat další věci, jestli semka vůbec dávat tohle to návěstidlo. Jo, jestli nenechat ten vlak raději stát tady, jestli tohle to návěstidlo je tam jakoby k něčemu dobré. Jestli já ho takhle neodstraním. A jestli teď to ve výsledku nebude snažší, rychlejší a bez nějakých závažných problémů, které se tu budou dít. Každopádně vlaky a návěstidla, to je velký boj. Občas člověk někde něco dostaví nějakou novou dráhu nebo pustí nějaký nový vlak a najednou se mu sesype to, co mu fungovalo. Tak, a když se vrátíme semka do té oblasti, tak vidíte, že tady mi vyrostlo několik nových paneláků. Tyhle jsou trošku menší, tyhle jsou pro změnu na 540, tyhle na 300 obyvatel. Takže tady máme, to je nějakých 1500 a 1200, 2700 obyvatel, které se můžu nastěhovat, ale nejdříve potřebuju udělat nějakou infrastrukturu pro ně. To znamená, tady školu, obchod, skladiště, tady velkou nemocnici stavíme. Jo, vidíte, že aktuálně se tu nachází 8 bagrů dokonce, takže tady ta stavba jde poměrně rychle. A tady stavím tuhle silnici, tuhle takovouhle kolmici, dá se říct.
právě na to, abych tady vybudoval i nějaký zemědělský družstvo, protože ono uživit potom tady k tuhle tu oblast, kde tady v té části je něco kolem 4000, tady bude nějakých 2,7, to znamená něco kolem prostě 5-6 tisíc lidí, tak to už bude vyžadovat opravdu pořádnou spotřebu třeba toho jídla. Jo, vidíte tady ve skladě, já mám 88 tun jídla, což moc není. Takže určitě budu chtít, kouknu, jestli něco tahne tady tenhle ten vlak. 133 tun. No uvidíme. Uvidíme a věřím, že to stačit ještě chvilku bude. Ono taky mi tady dochází jídlo i v tomhle tom mém hlavním skladě. Tam vidíte, že mám 32 tun. Takže já za chvilku budu bez jídla, ale chybí chvilka, aby začaly žně a jakmile začnou žně, tak tady v téhle té továrně začnu ve velkým zase jídlo vyrábět. Takže to chce taky trošku trpělivosti. Uvidíme, doufám, že všechno klapne tak, jak má. Jinak já tady už dostavil, tady můžeme koupit zase nějaké stroje, takže stroje na setí, koupíme zase 9 kyrovců, sběr úrody, tak koupíme tady třeba 9 bizonů, tak a přiřadíme pole, takže já bych přiřadil, tady to není spojený, tak moment, tady chybí cesta, takže tady chybí takhle cesta, ještě někde chybí cesta, ne? Tak a já bych přiřadil tyhle pole, ale teď už stejně nejsou osetý na tuhle sezonu, ale na příští sezonu vyjedou a budu tady na těchto z těch polích zase sklízet úrodu. To samé, tady vlastně mám několik nových polí, tady mám nový závod zemědělský, takže sem také koupíme, tak tady koupíme 9 kyrovců a koupíme sem 9 kombajnů, já sem koupím tady k 512, protože odsud budu jezdit poměrně daleko, odsud bych je rád posílal vlastně tady na ty pole, plus tady na tohle stojo, takže já jim rovnou můžu zadat, že mají jezdit na tyhle ty pole. K tomu klidně i takhle z tyhle ty tři ještě teď můžeme dát. Tak, vidíte, že vedle tady mám nějaké kamazy na odvoz, obilí, tady roste zase silo a dopravní stanice, tady je benzínka, která samozřejmě tady také musí být. Takže políčka mi začínají v této oblasti přibývat. I tak, jak můžete vidět, tak nestíhám své sověty živit. Takže i z toho důvodu bych rád vlastně tady udělal, tady třeba v téhle z té části, udělal další JZD a udělal zde další možnost výroby jídla. Mimo jiné já budu obilí potřebovat vlastně i tady na výstavbu, nebo na, ne na výstavbu, ale na produkci chemikálí, jo? Na to pak také bude třeba obilí. Tak, semka je třeba navážet nějaký materiál, takže tam budou vozit nejspíš kamazy, co máme v této stavební firmě a budou to navážet z tohoto skladiště, což je úplně nejlepší řešení, protože nemusím jezdit nikam daleko pro to. Tak, tady mám sklad na maso, tady stavím vlastně zastávku, abych mohl navážet i maso, kterého mám také poměrně dost. Koukneme se ještě na strojní součástky, protože to je věc, kterou poslední dobou hodně prodávám. Protože mám dost oceli, tady klidi a z toho vlastně dělám součástky. To je všechno, co na součástky a na jejich výrobu potřebuju. Tak, tady vyrábíme ještě nějaký Chevrolety, pak tu máme nějaké brouky, takže vagony už se také pomalu plní. Jinak můžeme se podívat na tento rok 17 milionů. Takže za půl roku 17 mega. Hodně tam opravdu udělali ty strojní součástky, které jsem začal prodávat v trošku větší míře. Tak a tady v této oblasti, kde bude jaderná elektrárna, už začínám budovat taky nějakou infrastrukturu. Tady je školka, nebo je, bude školka. Tady je sklad na potraviny, tady je obchod. Takže to tady buduji, to tady nechám budovat. A já už tady můžu klidně začít stavět i nějaké, ale postavit nějaký dům, takže obytný dům, a co tady postavíme? A postavíme tady třeba takovýhle, ty jsou, to je moc vysoký, to mi se nelíbí, tyhle ty vysoký domy. Tak co tady postavíme? Stalinky, nebo takovýhle barevný, kolik se tam vejde? 475,
tak tady uděláme tyhle takové barevné paneláky. Už je přece jenom rok 82. Tak tady zkusíme udělat trošku do barvičky. Takže já bych udělal takhle jeden a proti takhle druhý. Mezi to natáhneme silnici. Takhle. Tak, super. Takže dáme postavit asfaltku a potom začnu stavět tyhle ty dva paneláky. Já se ještě chci kouknout, jak mi to tu vychází. Kde to máme? Energetika. Jo, tady je velký ložisko. No, ono je zrovna tady to ložisko. No, to ložisko je zrovna tady, takže bych to sídliště možná spíš koncipoval sem. A když ona jedna báň na uranovou rudu asi bude stačit. Takže já si myslím, kolik tam toho je. 100 pracovníků. Takže já když ji dám třeba sem takhle, tak by to mělo být v pohodě. Jo, tak jedna bude stačit, takže tady tyhle ty paneláky tam nechám. A musím tam jenom zadat nějaké stavební firmy, aby mi postavili tu silnici, kterou tam máme. Takže to je tahle. Pokládku asfaltu sem kadávat nebudu, ale tohle, tak. A ještě i tuhle tu stavební firmu a odsud budu jezdit vlastně taky semka na tu stavbu. Mně jde hlavně o to postavit tam panelák, abych tam mohl nastěhovat nějaké lidi a aby se mi tam potom výrazně zvýšila rychlost té stavby. Jo, protože tam budu mít lidi, budu tam mít zaměstnance, takže to bude všechno rychleji. Tak, tady balíme alkohol a látky do kontejnerů. Tady pro změnu balíme maso do kontejnerů. S masem je taky trošku problém, protože i přesto, že aktuálně jedu na 4 kravíny, tady stavím, nebo budu stavět další 4, tak tady na jatkách je stále prázdno. Jo, i přesto, že sem dovážejí prostě 5 tun krav, tak sklad masa je vlastně de facto skoro furt prázdný. Já mám tady v tomhle tom velkém skladišti, tady nějaké maso mám, jo. Tady mám 680 tun masa, které můžu následně distribuovat mezi lidi do obchodů. No a zbytek jde na export, zbytek jde vlastně semka, jo, vidíte, že to sem navážejí po 8 tunách. Takže zbytek jde semka do téhle z té továrny, do jednoho kontejneru mě se vejde 9,8 tun masa. Takže to je úplně ideální. Jo, a kontejnery s masem tady přibývají. Ona samozřejmě, ta cena toho masa není zase tak mimořádná. Jo. Když se podíváme tento rok, rozklikneme si tady k příjem. Tak, toto je, to jsem nechtěl. Tadyk. Jo, tady k tohle to odvážím vlastně na západ. Jo, takže tam vyvážím nebo vyvážím. Tam mám propenou elektřinu. No a vozím tam cihly, naftu a panely, ale za celý rok, jako to jsou drobný. Tam hlavně ta elektřina. Ale já chtěl dát tady sovětský blok, tak vidíte za maso 2 miliony. Jo, za maso 2 miliony, což určitě není tak velké číslo. Vidíte, že za strojní součástky už skoro 4 mega. Jo, daleko víc než za naftu. 5 za dřevo, jo, tam koukám, že se mi někde povedlo odvést nějaký dřevo někam, nějak náhodou. To ani nevím, to byl asi nějaký zbytek někde na nějakém vagonu nebo u nějakého auta. To samý tady 9 cihly, 13 ocel. To asi někde nejspíš zůstalo na nějakém vagonu omylem naložený, nebo to tam omylem někde doložil. Tak, super, semka veze už ocel, protože mě tady ve stavební závodu nebo ve stavebním skladu začíná docházet ocel. Tady obchod, super, stíhají úplně v pohodě. Tady vidíte, že nakupuju a teď ani nevím proč. Když ve skladě mám třeba oblečení, tak proč tady to oblečení nakupuju? To určitě nakupovat oblečení nebudeme. Jídlo to tu nakupuju. I přesto, že je to oblast JZD, tak i přesto tady jídlo nakupuju. Protože, jak jste mohli sami vidět, tak mě jídlo už vlastně došlo. Já už jídlo žádný na skladě nemám. Takže aktuálně všechny obchody pojedou na své vlastní zásoby a já věřím, že za chvilku začnou žně
a krásně, krásně začneme vyrábět další tuny jídla. Tak, tady musím taky dostavět obchod vlastně se skladištěm, abych tady mohl postavit další baráčky. Posílám odsud lidi. Tak, posílám odsud lidi vlastně semka do kravínů. Určitě tady musím postavit, a to udělám v téhle z té oblasti, také teplárnu, abych v zimě nepřišel o velké množství lidí, což by určitě byla škoda. Takže já postavím takhle tady teplárnu hned v tomhle místě. Jo, vidíte, jakou oblast dokážu vytopit. Beton, štěrk, panely. Jo, ona každá vlastně potřebuje něco jiného. Tahle staví víc cihel, tahle staví víc panelů. Tak já mám panelů hodně, tak já tady postavím panely. Takže tady uděláme teplárnu. Já tam postavím zatím jenom tuhle polní cestu. A vedle teplárny samozřejmě postavíme sklad, abych se mohl, a nevím jestli malý, 800, jo, to bude stačit, abych se mohl navozit, tedy jenom škoda, že bych to potřeboval udělat ten sklad tady. Takže já ho tam jenom takhle dám a zkusím, jestli mi dojde, jestli mi půjde vlastně spojit tady dopravníky. Jo, půjde takhle, takže tady bychom také dali dopravník. Tak, já tady zase jenom zatím provizorně, protože to musím stihnout do zimy. A ono se řekne červenec, ale moje stavební firmy samozřejmě toho staví desítky těch staveb. Doufám si říct, že opravdu desítky. Stovky říkat nebudu, to asi ne, ale desítky staveb teď mám rozestavěných po mapě. Stavebních firm zase tolik nemám tolik materiálů. Jinak tady, jak jsem stavěl tenhle ten obchvat, tak funguje tak, jak má. Už minule, nebo za kamerou, když jsem hrál, tak jsem jel sklápěčky až někam semka do tohoto místa, takhle tady stála kolona sklápěček. Většinou je to ve chvíli, kdy začnu stavět nějaký nový silniční úsek. Tahle ta kolona tam vznikla vlastně, když jsem začal, nebo když začali navážet asfalt ve velkém na tuhle tu stavbu. Tak, musím taky postavit tuhle tu oblast. No, těch staveb máme rozestavěných až moc. Řekl bych až moc staveb rozestavěných. Na druhou stranu zase není třeba podle mě úplně jako nějak čekat. Úplně si říkat, tak všechno dostavím, pak budu stavět dál. To radši furt buduju. Jenom si budu muset do příští epizody, nebo do příští epizody, za kamerou sepsat, co vlastně kde stavím. Takže v příští epizodě si to možná řekneme. Já uvidím, jestli do příští epizody odehraju něco za kamerou, anebo jestli si za kamerou udělám spíš jenom tenhle ten průzkum, abych věděl, co se mi kde staví aktuálně, kolik kde čeho mám. Tak, tady je nafty dost, tady vyrábíme palivo, bitumen, jo, nádrž na palivo konečně už není prázdná, aspoň tam je nějakých 6 tun nebo 7 tun, takže já můžu navážet palivo zase do všech benzínek, protože tady, že jo, máme benzínku u JZD, 70 tun, ta není moc velká. Tady máme benzínku, tam se vejde 110 tun, to už je lepší. Tak, tady je další benzínka na 70 tun, tady je taky benzínka na nějakých 110 tun. A semka to vozím vlastně až tady z té rafinérky. Jo, tady mám distribuční kanceláře, které rozvážejí naftu po celé mapě. No a zatím mi to stačí, zatím to stíhám krásně, krásně všechno zásobovat. Já se po dlouhé době také podívám semka do této oblasti. Protože to je vlastně úplně moje první JZD. Tam bylo mnoho chyb, mnoho problémů. Takže já i tohle z toho JZD bych chtěl trošičku tady tu oblast předělat. Protože si myslím, že by mohla být efektivnější ještě ta práce zde. Tady bych možná napojil takhle tu silnici. Uvidím, jestli se mi to povede. Takhle bych to tady napojil, aby mohli vlastně tady všude být pole a abych teoreticky to měl takhle spojený ty JZD i zadem. Tady je bohužel tenhle ten hrb, tenhle ten hřeben, ale třeba se mi povede tady postavit nějakou velkou stavební firmu, do které naženu buldozery a začnu to pomalinku tady srovnávat ze zemí. A to uděláme asi nyní hned. Takže zařízení ne, pozemní stavby. 32, to zase není tolik. Tak, takže to postavíme tady.
Já tam dám jenom polní cestu. Opravdu to stavím teď čistě jenom účelově zatím, abych sem dostal bagry a buldozery a mohl srovnat tuhle tu terénní nerovnost. Protože tím, že srovnám tuhle terénní nerovnost, tak tady dostanu ohromný prostor, kde budou další pole. A plus bych možná srovnali tuhle tu terénní nerovnost. Jo, prostě potřebuju pole. Pole tady nemůžete stavět jinde než na rovině, takže to budu muset trošku upravit. Nevím, jak v reálu, jestli by v reálu někdo jako rovnal kopec, tam by spíš to pole bylo, že jo, nebo by tam byly nějaký louky, pastviny. Uvidím, no, tak jako zase prostoru už tolik není. Tady ještě máme trošku prostoru a na jihu, tady je teda hodně prostoru. A ta mapa není úplně tak malinká, jo, tady ještě místa je dost. Takže já bych tady udělal, tady je to i docela dost rovný, takže tady bych možná udělal další jezero. Já zatím na to tady, a já tohle to zatím smažu. Já to smažu, já tam prostě nechám ten kopec, ať z toho zase neuděláme úplně placku, to by nebylo možná ani hezký. Ať tam máme nějaký terénní nerovnosti na té mapě, ať tam máme nějaký kopce. A já začnu další JZD budovat tady na jihu. Tak, tenhle ten čeká na elektronické součástky, předpokládám, přesně tak. To ani nevím, jestli vůbec nějaké vyrábíme, ale věřím, že ano. Jo, něco málo tady vyrábí. A já už ho pošlu dál, já už ho pošlu sem a tady bude čekat na naložení. Protože tohle to stačí, tyhle ty elektronické součástky. Jinak tady vidíte, že stále balím strojní součástky, tady mám navezených 70 tun. Takže jakmile tady mám lidi, tak balí součástky do kontejnerů. Protože do toho jednoho kontejneru se jich vejde, mám pocit 9 tun, 10 tun necelých. Takže aktuálně tu mám prostě na nějakých zase 7. 7 kontejnerů, ale oni mi tady za chvilku dojdou. Tady už mi začínají pomalu docházet. Takže já to tady utnu. Zkusím zase chvilku navážet jiný. Nebo respektive, já tady dám, takhle zvypnu teď to navážení. Chvilku jim dám čas, ať tu zase vyrobí nějaké součástky, protože já je budu samozřejmě potřebovat i na výstavbu dalších objektů, dalších budov. Tak, chemický průmysl, ten je v pohodě. Tady, kterých musím přiřadit tyhle ty stavby. Takže já vezmu třeba tohle. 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 Tohle vezmu takovýhle ty stavební firmy, které nejsou nějak specializované, které staví všechno. Kde to máme? Tady. A začnu stavět tady ty teplárny. Jo, vidíte, že oni už tam někteří jezdí, už tam navážejí materiál. Můžete vidět, že už se mi tam motají auta. Takže tady potřebuji vlastně postavit tuhle tu teplárnu. Právě za účelem toho, abych... Tak. Za účelem toho, abych měl vlastně časem. Tak tady chybí beton. A tady nikdo z nich nemá beton. Tak tam zkusíme dát tady jenom třeba tohle, ty mají čistě jenom beton. Tak, potřebuji, abych co nejdříve postavil ty teplárny, až začne zima, abych už topil, abych tam měl už lidi, aby to všechno bylo v pohodě. Jinak můžete vidět, že kombajny se začínají dávat do pohybu, žně začínají, sklizeň obilí začíná, takže věřím, že tady odsud začnou jezdit. A já jim tam teď dám jenom, aby jezdili okamžitě, aby mi nějaké to obilí navezli, rovnou, aby to vyváželi z těch sil. Protože mám to udělané tak, že tyhle ty malé distribuční kanceláře to navážejí na ty sila a z těch sil to odvážím touhle to velkou distribuční kanceláří a rozvážím to tady po tom areálu nebo tady po tom okolí, ať už je to do Kravína, ať už je to semka vlastně na výrobu jídla, ať už je to semka hlavně na výrobu látek, případně taky jídla a něco málo vozím i sem na výrobu alkoholu. Tak a samozřejmě potom, až dostavím tady tyhle ty 4 kravíny, tak budu část vozit i sem, protože i tady potřebuji potom na vlastně pro dobytek, abych měl dostatek dobytka. Tady koukám, že tohle to pole je sklizené a není nikam přiřazené. Tak, super. Jo, tady je sklizený a je tady 14 tun tady zůstalo. Takže tady krásně. Tohle jsou taky není přiřazený. Taky ne. Takže tady já mám... Co já tu mám? Nemám tu. Tady já nemám odvoz, který bychom tam přiřadili, tak tam zkusíme přiřadit taky třeba tyhle ty.
Semka. No, i když už je to docela daleko, tohle to pole sem taky k ním přiřadíme. Tak, a můžeme i tohle a tohle. Tyhle ty malý pole, takhle. Tak, tohle to je někomu přiřazený nebo není? Já teď nevím. Jo, to je přiřazené sem, takže v pohodě. A tyhle ty asi nejsou přiřazeny nikam, tak je taky přiřadíme k téhle z té distribuční kanceláři. Každopádně jižně začínají, minulý rok jsem to stihnul sklidit všechno úplně s přehledem, nic mi tu nezůstalo. Což je určitě základ, aby jsme nepřicházeli o obilí tím, že tam zůstane prostě na zimu, jo? Protože jakmile vám tam to obilí zůstane na zimu, je to škoda, přijdete o něj, vlastně zmizí a to si úplně aktuálně nechci dovolit, nebo nemůžu ani dovolit s tím počtem obilí, které mám. Tak koukneme na nezaměstnanost. 202, 14 000 lidí. Takže to je docela v pohodě. Jinak tady už se mi povedlo udělat tenhle ten nadjezd, podjezd, tomu můžeme říkat. Takže já můžu dokončit dálnici. Takže tady je nadjezd nahoru. Tady v tomhle místě jednosměrka, tady v tomhle místě jednosměrka, takhle. A vím, že jste někteří říkali, že mám hned dva sjezdy vedle sebe. Ano, mám, ale na druhou, tak a to musí být jednosměrka. V tomhle duchu. Tady jednosměrka, ne, tady jednosměrka dolů. Takhle. Tak, takže tady doděláme také dálnici. Super, tady takhle. Takhle. Tak a já si myslím, že můžu tu dálnici vlastně natáhnout. Tak tady je tak asi jest. Tu dálnici natáhnout až do té oblasti, kde budou ty jaderné elektrárny. Teď jenom nevím, když sem dám takovou už tu jednosměrku. Jsem stál daleko. Jestli tam jen ty kamiony, já předpokládám, že oni cestu dokončí. Tak. Takže takhle to natáhneme. Až semka k tomu kruháči. Kruháč taky uděláme. Samozřejmě, aby měl určitou úroveň. Tak a tady budeme natahovat zase jednosměrku zpátky. Jinak já jsem si stahl mod vlastně na jinou texturu. Buď si můžete mod stahnout, nebo si tu texturu upravit sami. A vlastně ta textura dělá to, že nemám na té jednosměrce takový ty šipky, ale mám tam klasicky prostě také v prostředku normálně přerušovanou čáru. Vypadá to daleko lépe, než když tam byly ty šipky. A sice ty šipky vám značí, jakým směrem tu jednosměrku máte orientovanou, což si myslím, že někde se vyplatí. Jo, zrovna u dálnice je mi to vcelku jedno, protože tam samozřejmě pravý směr nebo pravý pruh. Tak tam je to jasný, ale myslím si, že pak třeba někde na sídlišti nebo něco, tam bych možná občas uvítal raději ty šipky. Takže je to takový kompromis, protože tam pak, když se podíváte někde na sídliště, uvidíte, aha, tady je jednosměrka. A teď vlastně odkud kam ta jednosměrka vede, že jo? Když budete stavět další budovy, tak odkud kam tu jednosměrku máte, kam jakoby vede, kam ji natáhnout a podobně. Jo? Takže tam je to potom si myslím taková trošku dvojsečná zbraň. Tak, tady navážejí také další materiály stavební, takže já tady k těmhle s těm tady přiřadím i tuhle stavbu, tuhle tu zatím nemůžeme. Tady je třeba také nějaké panely, takže ty tam určitě můžou navést odsuď. Já tady koupím ještě nějaké valníky. Tak, jaké valníky tam koupíme? Nechceme. Jinak mám 815. Už konečně od 82. vyrábíme 815. Bohužel mám jenom 815 na dřevo. Jo, s nástavbou na dřevo tady. A nebo sklápičku, tady je 815. Tak a nevím, jestli třeba i jako jeřáb, tady je 815. Nevidím, jestli nejsem, nevím. Tak bagr? Taky ne. Tak mix. Vypadá zajímavě. A tady taky není nikde 815. Tak, krytá korba.
To bylo asi divný. Jo, tady je, dokonce tady je 815. Tak spíš nějakou, no. Tak jo, každopádně já jsem tam chtěl koupit nějaké valníky, takže dokoupíme tam ještě takhle valníky, abych tady mohl rychleji zásobovat. A plus dokoupíme ještě nějaké ty buldozery, aby šla ta stavba rychleji. Takže tady k buldozer a to je stejný. Asi jo, že jo. Tak jo, on by měl tenhle ten stroj plnit roli jak bagru, tak buldozeru. Takže mi tady takovýhle kýrovce, on je to nějaký nakladač, jo, spíš než bagr asi, bych řekl. Ale vidíte, že se teď aktuálně přesouvá. Takže tady máme zaparkovaný pěkně, společně s nákladníma autama, liasky jako jeřáby. Tak, super. Takže to je tady tahle ta oblast, uvidíme, jak to tady rychle půjde, za jak dlouho tady dostaví hlavně tu školku a obchod. A potom už bych se mohl nahnat první nebo nastěhovat první lidi, kteří budou pomáhat s tou výstavbou a půjde to zase daleko rychleji. Protože aktuální problém je, že tam nemám dostatek lidí. Tak, super. Žně začali, tady máme, zatím tu nic nemáme, žádný plodiny. Tady už vidíte, že přibývá jídlo, protože už tady i vlak začal navážet plodiny. Jo, začal vlastně po železnici tahat plodiny tady ze zhora, z tohohle jezera, kde taky už začali žně. Tady vidíte, políčka se pěkně sklízejí, takže všechno odsýpá, všechno jde tak, jak má, což je určitě super. Už se mi tu začínají motat zase odvozci, začínají se tu motat tyhle ty kamiony, už to tu zase ožívá. Tak koukám, že někteří mi vozí obilí už dokonce i sem. To nevadí, aspoň ho tam budu mít připravený. Já teď hlavně teda ale potřebuji navozit nějaké obilí sem. Jo, už se tu objevuje obilí, objevuje se tu už i jídlo. Takže to je určitě super zpráva. Tady také přibývá jídlo. Tak, někde nám hoří. Co nám hoří? Sklad. Hasiči jsou tady někde, slyším je, už tady jedou. Tady jsou přímo zde hasiči, takže... Vidíte, jak už se přesouvají, semka hoří, tady hoří vlastně tenhle ten sklad. No, to si myslím, že stihnou. A už tam jedou dvě jednotky, nebo dvě auta. Tak, sklizeň pokračuje, kombajny jsou všechny na polích, tady zůstaly dva stát. Tady taky zůstaly ještě nějaké 512 stát, jinak všechno vyjelo. Tak tady ještě čekají, protože tady ta úroda bude až za nějakou chvíli. Takže tohle to nechám chvilku být, tam toho moc neudělám, tady v tomhle tom strojírenském nebo stavitelském průmyslu taky ne. Koukám na nezaměstnanost 230. No, je to takový furt to kolísá nahoru dolů. Ale to mi aktuálně nevadí, protože já mám 3000 tady jakoby dospělých dětí, kteří žijí s rodičema, takže z fleku teď můžu nastěhovat 3000 lidí rovnou někam do baráků, plus tady dalších 6000 dospívajících. Tak, tady vidíte, že máme desky, cihly, takže potřebujeme beton. Potřebujeme se navést hlavně beton, ve chvíli, kdy budeme mít beton, tak bude pokračovat stavba nemocnice. A potom ještě tady obchod a jakmile budu mít nemocnici, školku, školu, obchod, tak v této oblasti nastěhou se nějaké lidi a zase ta výstavba půjde rychleji, protože oni budou běhat na ty stavby. Tady uhlí zatím kupuju, protože nemám postavený, zde nemám dokončený sklad. Tady jenom udělám takhle, ten sklad dokončím. Tak, jak to tady uděláme? Tady bychom to měli udělat takhle a takhle. Takže takhle, tady tyhle ty silnice zase přiřadíme to nějaké stavební firmě, která se soustředí nebo zaměřuje na silnice. Takže uděláme tuhle část. Jo, potom dostavíme sklad a můžu do skladu samozřejmě navést uhlí a nemusím to uhlí kupovat. Já aktuálně, když se na to podíváme, co kupuju,
Tak kupuju elektřinu, maso, jídlo, oblečení, elektroniku, uhlí a palivo. Někam kupuju palivo. Možná spíš vzhledem k tomu, že za celý rok to bylo... Ne, za celý rok. Jo, jsme toho koupili docela dost. Ale takhle, jo, ono tady je samozřejmě i to, když někde já urychlím stavbu. Tak i to se sem promíjí, jo, nebo promítá. Ale vidíte, že jsem koupil 8 tun paliva, nebo 7 tun paliva. To spíš někde došla nafta, nebo někam přijelo auto dřív, než mi tam dorazila cisterna. Třeba do nějaké na nějakou novou benzínku. Tak, tady to vypadá, že už to funguje, že už se tu žádné vlaky nezasekávají. Jenom samozřejmě si teď dávají přednost jakoby na další úsek, takže se to možná trošku zpomalí. Tady čeká poměrně hodně pracovníků, strojní součástky. Tak, už zase 204. Odjel odsud teď vlak z ocelí. I přesto tady mám jenom 68 tun. Ono jde o to, že já začal navážet ocel také semka znovu do tohoto stavebního skladu. Tak, tady chybí co? Beton. Beton, beton, beton. Celkově problém s betonem, koukám. A betonárka tady ale jede, cement tam je, lidi tam jsou. Takže já spíš možná, jestli nepostavím někde nějakou velkou stavební firmu ještě na beton. Čistě jenom na beton. Tady k těmhle s těm já přiřadím také tu nemocnici, protože tam mám také mixy. Takže já sem přiřadím tu nemocnici, protože tady potřebujeme 157 tun betonu. Což je opravdu poměrně dost betonu. Tak vždycky, když tam navezou, tak ono to hned zmizí, protože tam aktuálně pracuje 111 lidí. Jo, takže jako přivezený mix je okamžitě zpracován. No a já tady začnu, se podívám na tuhle tu silnici. Super, takže tady už jede válec. To znamená, že tahle ta silnice bude za chvilku taky hotová. A já tady můžu postavit věci, které potřebujeme na výrobu chemikálí. To znamená, první věc, na kterou se podívám, je, jestli se tady někde v okolí nenachází. Tak kde my jsme? My jsme tady. Tady se dokonce nachází, což je super. Tady někde v tomhle místě. Nebo dokonce... Musím trošku zorientovat v mapě. Dokonce tady někde v těchhle těch místech. Tady v těchhle těch místech. By se měl nacházet ložisko ropy. Což by bylo úplně super, protože já bych ropu vlastně do těch chemiček nemusel odnikud vozit. Já bych ji tady rovnou těžil. Takže já se jenom kouknu. Ne, to nechci. Já chci tohle. Tak, tady. Jak to tady vychází? Nikde ale nevidím, že by tady bylo ložisko. To je to ono. No, přitom tady někde v těchhle z těch místech to ložisko být mělo. Tady. No, hned takhle vedle nemocnice, jo. A někde tady. Tady mi přímo stojí, ale ten ještě není dostavěný, ten sklad. Ten ještě není dostavěný, takže ten já zbourám. Nebo zbouráme, já ho ještě ani stavět nezačal. Tohle to zbouráme. A postavíme tady. Takhle tady postavíme ropný vrt. Super. Postavíme tu ropný vrt. On by měl produkovat. No nic, já ho nejdřív postavím, potom uvidíme, kolik bude produkovat a jestli bude stačit jeden ropný vrt vlastně čistě jenom na ty chemičky. Není nic jiného, než na ty chemičky bych ho nepoužíval. By byl opravdu jenom a jenom na ty chemičky. Takže tohle to. Já tady můžu zase také pokračovat do výstavbě nějakých těch silnic. No, já jich tady moc nemám. Ještě tuhle tu. Nebo tu zatím stavět nebudu, protože tam já zatím nevím, jestli tam bude nebo nebude ve výsledku. Takže to znamená, dostavíme tuhle tu silnici, dostavíme vrt. Já tady mám chemičky, koukneme se, kolik ty chemičky. A ten vrt by měl dávat 30 tun,
Když by jel na 100%, tak bude dávat 30 tun. No a já tu mám chemičky tyto a ty spotřebují 3 tuny, takže teoreticky při 100% účinnosti vrtu, což mít nebudu, by to bylo 30 tun, by to bylo 10 chemiček. Já těch chemiček tady mám asi 5. 5 nebo 6, teď nevím. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. To je 18, to je 6x, to je 18. Takže jakmile mi vrt pojede na více než 50%, 50-60%, tak by měl stačit krásně zásobovat všechny ty chemičky, které tu mám. A tam je otázka, jestli se mi potom povede tu nějak roztahat potrubí, abych to přímo do všech těch chemiček tahnul z toho vrtu. Můžeme se zkusit podívat, jestli se nám to povede takhle tady natahat. A nebo jestli... Tak, tady určitě už vím, že tady ne, protože... Jo, možná tam bylo chvilku zelený. Jo, tak tady už teď určitě vím, že ne, protože je to moc blízko. Tady asi taky ne. Protože jsem, jo, já jsem s tím jakoby nepočítal, já tam spíš tu naftu budu navážet, takže já tady udělám nějaký sklad a přes distribuční kancelář tam budu tu naftu do těch chemiček navážet, ono zase ta produkce tam nebude tak vysoká. A když tam otočím, nebo budu točit třeba 2 cisterny na chemičku, tak to úplně krásně stihnu, nebo krásně zvládnu, já si sem krám distribuční kanceláře a je to v pohodě. Tak, zase další beton se přiveze, další pracovníci se přivezou, 32, takže opravdu beton mizí, nemocnice roste, tady teda silnice roste, obchod, ten neroste, což je škoda. Obchod neroste, to je škoda. Já ho potřebuji hlavně připojit tady taky k silnici. Jak nepovolené křížení, co to je? Tam tomu vadí tady chodník, že byl moc blízko, takže to by tomu vadilo. Je to možný, že tam tomu vadil ten chodník, který byl hned vedle. No, vadil. A tady k sklad. Tak, tam taky musím dodělat cestu. Takže potvrdíme výstavbu, pošleme sem nějaké vozidla. A stejně tak já můžu vlastně už tady ty cesty dokončit až také do konce. Já jsem to nedokončoval, protože v tu chvíli jsem měl tohle rozestavěný a zbytečně bych si to tu rozkouskoval. Takže tohle můžeme také dotáhnout. A k tomu samozřejmě můžeme udělat i to, že tady uděláme tuhle stu, tady dotáhneme tuhle stu. Tak, tady uděláme tenhle ten kousek, tady uděláme tenhle ten kousek, tady uděláme tenhle ten kousek. A tady uděláme tohle. Takže tady začnu budovat tedy ty silnice, takže já si vezmu tuhle stavební firmu, tuhle, tuhle a tuhle. A jdu tady naklikat ty silnice. Takže nejdřív sklápičky, takže určitě sem. Kam dál? Tady tenhle kousek, to nechci. Tenhle kousek ne, tam jsem byl moc daleko. Tenhle kousek, super. Teď k tomu, jo, ještě tam, jo, tam už to mám. A teď tohle to jsou finishéry, takže sem. Na ty malý kousky si myslím, že finishéry není ani třeba. Že tam pak budou důležitější spíš nějaký, jakoby, zaměstnanci. Jo, než úplně finishéry vozit na ty malý kousky. Mám pocit, že na ty malý kousky ani, jakoby, ten finishér nepřijede. Že tam to opravdu položí ten asfalt pomocí lopat a nějakých vlastně hrabí, nebo já nevím, jak bych to nazval, takový ty hrabla spíš než, hrabě to nejsou, spíš nějaký takový hrabla, kterýma ten asfalt srovnají. Proto na ty stavby těchhle z těch malých úseků přiřadím i tady k tak tuhle tu stavební firmu, aby tam navezla, ještě tady jsem zapomněl, aby tam navezla zaměstnance a postavili jsme tyhle ty malý úseky. Takže super, vidíte, že nemocnice nám krásně roste.
poměrně velká stavba. Ještě tam chybí 99 tun betonu. Přivezli další beton tady. Dalších 12 tun. Teď nevím, kde jsou další. Tady jedou další a tady další. Takže teď opravdu ten beton navážejí poměrně ve velkým. Přijíždějí další a další. Mixy, 113 lidí. Já si myslím, že na dokončení nemocnice si ještě počkáme v téhle té epizodě. A bude to asi všechno, co dneska uvidíme. Já se podívám, jak vypadá tady tahle ta oblast. Takže tady roste školka, ale chybí mi tu pracovníci. Tady chybí beton. No, beton. Takže nějaké pracovníky se musíme poslat. To je přesně to, co jsem říkal. Jo, ve chvíli, kdy já tam postavím aspoň jeden ten panelák. Nebo možná místo paneláku. Já to pak udělám ještě tak, že já tady nebudu stavit panelák, ale postavím tady jenom provizorní obytný dům a postavím tady provizorní jenom tady vlastně jakoby ubytovnu, jako ubikaci. Tu já postavím tady jednu a druhou. Opravdu čistě jenom prostě pro zaměstnance ubikace, kam budou jezdit chlapi na montáži, když to taky řeknu. A semka navezu lidi a oni pak budou tady běhat na ty stavby a myslím si, že tím výrazně zrychlím výstavbu v této oblasti. No, výhoda je, že tohle nemusím vytápět, že jakmile tohle dostavím, tady tu oblast, tak to zbourám. Opravdu jsou to spíš jenom ubytovny, nebo to pak spíš vybydlí tady lidé, nebo něco takového, než abych to boural. Kouknem na nemocnici, jak porostla. 39 tun, takže ještě 39 tun betonu. Koukneme, jestli se někde nějaký beton veze, oni teď většinou všechny ty mixy odjíždějí. Ale 39 tun betonu a máme postavenou tuhle tu ohromnou nemocnici. Sám jsem zvědavý, kolik se do ní vejde sanitek. Tak, 560 pracovních dní a máme dokončený i tohle sto. Takže tam teoreticky můžeme zkusit taky poslat nějaké lidi. My můžeme teoreticky udělat to, že tady odsud já vezmu, jo, tam je 230 a semka. Pár lidí přesuneme. Tito lidé v tuto chvíli začnou běhat na stavby. Tady dokončím ten chodník, který se musel smazat. Tak ho udělám takhle. Jo, a oni začnou běhat na stavby tady po okolí. Samozřejmě někteří z nich možná nespokojeně utečou. Emigrují, protože si budou připadat, že považuji za otroky nebo něco takového, což samozřejmě není pravda. Jo, já nebudu určovat, kde mají lidé pracovat, oni si sami najdou nějakou stavbu rozestavěnou a na tu půjdou. Tady ideálně, pro mě bylo ideální, aby šli. Tak a tady koukám ještě, aby šli do obchodu, aby šli stavět obchod, kde samozřejmě já nemám žádný materiál, takže tam já musím určitě nejdřív ale udělat tu silnici, jo, tam já nejdřív potřebuji udělat tuhle tu silnici, protože jinak mi to nedovolí k tomu nic připojit. A tady na tu silnici, tam já nemám, koukám, že na tuhle tu silnici jsem zapomněl. Takže to uděláme takhle a takhle. A tam musíme taky poslat nějaké stroje a navést tam asfalt. Šup. Tohle. A tohle, tak. Takže navezeme asfalt, jak říkám, na tyhle ty malý kousky je dobrý vozit i lidi, protože tam většinou ani finisher nepřijede. A potom se vám to zbytečně natahuje, protože čekáte, až se ten malý kousek dostaví. Jo, tady je třeba asfalt, tady je třeba nějaký buldozer nebo bagr. Tak, tady je sportovní hřiště, tady já mám připravenou zastávku a zatím mám všechno odkliklý, to znamená na tuhle zastávku nikdo nechodí. Je to z toho důvodu, aby mi tam nestáli lidé a zbytečně tam jakoby nečekali, protože ona nikam zatím nejezdí. Tady k tuhle oblast já jsem schopnej zásobovat úplně v pohodě jenom pomocí. Tak kouknu, teď mě napadlo, jestli tady není přípojka, není. Zásobovat jenom pomocí autobusů. Takže není úplně pro mě jakoby důležité tam tahat i vlak, nebo respektive navážet pracovníky i vlakem. Co ty mixy? Už se tu nějaký řítí po dálnici?
Nikde žádný nevidím. Buldozer. Takže ty budou asi teprve někde tady, přijíždějí asi tady teprve do betonárky. A hned pojedou zpátky. Jo, tady, jak vidíte, tady si jíždějí z dálnice. Protože tady vlastně v tomhle tom směru si jezd nemohou. Takže si jedou z dálnice a hned jedou zase zpátky někteří. Tady zase přijíždějí pracovníci. Tak, nevím, jestli je tam vůbec dovezou tak daleko. Koukneme. Celkový čas cestování 4 hodiny 22 minut 24. Tam je problém, oni ve vozidle jsou v krátkou dobu, to by to stihli. Ale problém je, že oni už nějakou dobu předtím někteří evidentně stáli. A celkový čas cestování už je za půl hodiny. Jo. To je nějaký divný, že tam teda ještě zůstal v tom autě. Tak a 18, vystoupí tam 18 z nich, jo, všichni. Super, takže se to zase hned z místa. Školka trošku povyroste. Tady máme přiřazený chodníky, máme, takže semka taky navezou nějaký matroš. Super, takže to funguje tak, jak má. Tady si jíždějí z dálnice, opouští dálnici tady vlastně tunelem. Můžeme se podívat, jak vypadá tunel z pohledu řidiče. Tak, tak Hans vede do tunelu, tam víceméně nic není, tma. Jo, teď se vám, není chyba, není na vašich přijímačích, jenom auto jelo tunelem. Takže si to zase můžeme odkliknout. Tady vidíte sanitku, mixy potkává, srážka, čelní. Takže koukneme, jestli už nemocnice stojí, já si myslím, že ještě ne. Tam furt chybí těch 39 tun. Takže počkáme chvilku, než se nám nemocnice dostaví. Beru to jako takový úkol, který dneska chci splnit v dnešní epizodě. Jinak, jak jsem říkal, já si nyní projdu všechny stavby, které tu mám rozestavěný, protože je to poměrně hodně staveb. Je to dost staveb, tady koukám, že mi jezdí buldozery jenom tak bez valníků. Tak, je to dost staveb, které potřebuju dokončit, které mám rozestavěné. Ať už je to v této oblasti, jo, tady se také kouknu, jak to vypadá vlastně ohledně žní. Tady je to super, tady se začíná objevovat plodiny i jídlo konečně. Tady už také jsme se dostali přes 100 jídla. Tady máme nějaké plodiny, tady také přibývají plodiny. Takže to je všechno krásný. Tady plodiny také nějaké jsou. Benzínka, ta jede naplno. Tak, 207. Super, látky, tady všechno funguje. Všechno funguje, jak má. Tady textilní závody. Tak, sklad kontejnerů. Ty už jsou prázdný, kontejner na maso třeba, protože mi došly krávy. Jo. Ze začátku jsem měl hodně masa, protože jsem měl kravíny postavený výrazně dříve než jatka. A měl jsem všechny ohrady, všechny kravíny plný. Aktuálně, když prostě máte na jatkách spotřebu 250 tun dobytka denně a produkce jednoho kravína je 12 tun dobytka denně, tak to je prostě 20 kravínů. No, to je 20 kravínů. Takže já teoreticky, když bych měl 20 kravínů, tak potom bych uživil naplno jedny jatka, jo. Ale je fakt, že pak nevím, co bych dělal s tím masem, protože denně 125 tun. No a třeba to tam dojde, jo. Tak já už teď budu mít za chvilku 8 těch kravínů, takže třeba se časem dostanu k nějakému tomu číslu 10, 12, tady teoreticky můžu udělat další 4. Takže přes zimu dostavím vlastně tyhle ty 4 kravíny. Budu tam posílat odsud zaměstnance, odsud tam budeme posílat lidičky. Tady vezmeme jednu prázdnou distribuční kancelář, dáme tam krytou korbu, dáme tam asi kamaz, nebo co ta 815, ta teda vypadá dost divoce. Tady není? Jo, tady je. Co uveze? No, skoro nic, 95 jezdí. Jídlo, látky, elektroniku. Jako vozit zásobování do obchodu 815, to asi úplně ne, no. To asi úplně ne, tak dáme třeba tady tenhle ten. Takhle. 3. A co budou vozit? A budou vozit odsuď.
budou vozit oblečení, jídlo a budou to vozit sem. Tady budou vykládat oblečení, jídlo. Tak. A můžou jet. Jo, protože tohle to je sklad, který bude zásobovat vlastně následně tenhle obchod. Já tady jenom trošku snížím množství. To nechám takhle trošku uberu. A oni to tam navezou a budu tam pak mít toho dostatek. Ještě nějaké maso, ale abych tam mohl mít maso, musím to připojit někde na elektrickou síť, protože samozřejmě na sklady masa potřebujete chlaďáky. Potřebujete tedy elektřinu. Takže já udělám tady ještě další odbočku. Za chvilku tu budu mít víc odboček, než kolik budu potřebovat, ale s tím se samozřejmě nedá nic dělat. Tak a natáhl bych ji semka. A tady jenom také teď provizorně bych dodělal rozvodnu. Provizorně z toho důvodu, že to potom možná budu také předělávat. Jak už jsem říkal, tyhle ty elektrostavby stavím za peníze. Je to z důvodu rychlosti. Jo, je to z důvodu rychlosti, že já samozřejmě potřebuju fungovat co nejdříve. Tak, už tu máme elektřinu, takže já si můžu vzít ještě tady k tohle, to jsou ten alkohol. Tak, máme tu někde nějaký mrazáky. Naložit, vyložit. A ty vozí co? Sklad u potravin. Aha, ty to vozí teda odsud tam. Takže jo, takže já semka jim dám ještě. Moment, ty to vozí odkud kam teda? Jo, tak ty nechci, ty to vozí. Ty vozí maso z skladu potravin. Co je tohle? Jo, to jsou tady ty jatka, to nechci. Tak ale já to udělám jinak. Já to udělám tak, že tomuhle. Já zastavím hru. Já vždycky, když dělám distribuční kancelář, tak raději zastavuju hru. Protože tam potom něco kliknete, třeba jenom jako, jo, tak bych to dal naložit, vyložit a oni hned vyjedou. Takže tam bych to udělal třeba takhle. A tady dám 50%. Takže ty by teď měli vyjet. Tady nakládat maso, kterýho tu mám skoro 700 tun. A převést to maso vlastně do tohoto skladu, abych tady mohl za chvilku začít prodávat vše potřebné. Tak, jinak teplárna stojí. Tady to taky stojí sklad. Takže tady už jenom tohle sto a tam potřebujeme nějaké zaměstnance. Takže tam pošlem tady třeba pracovní agenturu. To samý tady, pošleme pracovní agenturu. Tak a dokud je ještě počasí, tak já tam musím samozřejmě navést. Tady si jenom kouknu, jestli tady ty auta stojí, nebo jestli jsou někde všechny. Super, ty tu stojí. Tak já tam musím navést uhlí. Takže já tam přiřadím ještě tuhle stu. Tak, kde to máme ten sklad tady. Tak a dáme tam, že tam chci. Kde to je? Úplně dole bude někde tady. Že tam chci vyložit uhlí. Super. Tak, to znamená, že by se měli začít navážet tady z té obrovské. Jo, už jedou. Jo, takže tady odsud by tam měli začít navážet uhlí vlastně z tohoto mega skladu, kde mám aktuálně 69 tisíc. Těch 69 tisíc je tam vlastně schválně, nebo schválně. Není to úplně plný. Tak, z toho důvodu, kolik to máme lidí? 335. Není to úplně plný, já mám tady ty vlaky zabržděný, tady zablokovaný. Takže z toho důvodu to není úplně plný. Každopádně, nemocnice, co tam chybí? Nám tam teď aktuálně chybí zaměstnanci. Oni už je začali vozit někam jinam. Takže nemocnici asi nedostavíme. A nebo dostavíme. Řekl jsem, že dostavíme nemocnici, i když už teď jsme někde na hodině. Takže nemocnici bohužel nedostavíme, protože já tím, jak jsem dal, aby vozili zaměstnanci jinam, tak tam žádné zaměstnance nemám. Teď tam mám nějaký tři chudáky, kteří přiběhli podle mě tady z toho sídliště. Takže stavíme takhle velkou nemocnici. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno.
Já vám děkuji za pozornost, no a budu se těšit zase u dalšího dílu naslyšenou. Tak ať se má, ať se máte dobře, ať se vám vede a jak říkám, můžete mě sledovat na Facebooku, na Instagramu, na Discord serveru, takže tam všude najdete určitě i mnoho informací, mnoho rad. No a u další epizody ze Soviet Republic, tedy naslyšenou. Tak ahoj.